té restauraci čekal přes 20 minut. Byl hrozný personál, jsem skoro nekomunikovala, furt říkala za 5 minut. Pak se mi snažila vnutit nějakou jinou objednávku. Ona mě pak snažila se přesvědčovat, že jsem říkal jiný jméno, což jsem neříkal, prostě extrém. Zatím je mi vedro jenom. Takže celkem jsem včera rozvážel 9,5 hodiny a vydělal jsem si z toho 205 korun dýška. Jestli vám dává smysl za to jít se prostě potit, umírat na sluníčku, anebo jestli byste radši byli za tu cenu u bazénu. Čau, vítám vás u nového videa. Dneska jsem si řekl, že to bude zase Volt video, protože teď jsem to tak prokládal vlogama a teď dáme zase Volt. Tak jsem si, že by bylo fajn zkusit, dokud je tam vedro, jak se lidi objednávají, když je totální vedro. Dneska tam má být 32 stupňů, takže uvidíme, jestli lidi mají vůbec hlad, jestli to má cenu v tomhle tom úmorném vedru vůbec jezdit ven. Třeba to bude super, třeba ne. A zároveň jsem si řekl, že Volt furt promuje, že čím víc budete přijímat objednávek, tím víc si vyděláte. Jakoby tím smyslem, že si nebudete vybírat, ale budete mít třeba skoro 100% přijímání. Tak jsem si řekl, že to zkusím a budu přijímat dneska všechny objednávky, které mi skočí, i když to budou za mě úplně největší blbosti, tak je zkusím vzít a uvidíme, jestli má Volt pravdu, jestli nám bude házet víc objednávek nebo ne. A jediný, co nebudu brát, když to bude hotovostní a bude tam psáno, že musím mít na vrácení nějakou hotovost, kterou nebudu mít. Tak to je jediný důvod, kdy to nebudu brát, ale jinak zkusím brát všechny objednávky, které mi přijdou. Budu jezdit až do večera, takže uvidíme. Je teď 11:14 a budu jezdit do 21:30, takže přes to největší vedro, teď tam je 27 stupňů, má být 32. Tak snad to zvládnu, beru si hodně vody a uvidíme. Budu se hlásit, jdeme na to, ať stihneme obědy. Teď jsme odvezli první objednávku, dostal jsem dvě a jedna byla zapade hned tady do vedlejšího baráku navíc. Tak jsem ji vzal a teď jsem ji odnes a mám pak tu ještě druhou a je teda mega vedro. Tak, teď jsem odvez druhou objednávku, máme za sebou 37 minut od zapnutí, zapl jsem si i stopky tentokrát, aby to bylo přesný. Teď jsem dostal další objednávku za 120 korun, někam do Modřan, takže uvidíme, co tam dostaneme. Začíná být teda už úmorný vedro, jako fakt úmorný a je střední poptávka, takže to je zatím fajn, tak uvidíme. Ale už fakt jako začínám docela umírat, jako fakt vedro. Takže já letím, jako zlatě, když člověk jede, tak je aspoň trochu chladněji, ale stejně jako valí se na vás spíš teplej vzduch, už jenom, že to není ani jako ochlazení, natož někde na semaforech. Je to hrozný. Takže se budu hlásit. Tak teď jsem odvez tu pizzu a bylo to hrozný, protože jsem v té restauraci čekal přes 20 minut, protože byl hrozný personál, úplně mě to naštvalo, furt, jako ona ta objednávka vlastně nakonec byla dřív, ale já jsem 4krát se ptal a Borka se mnou skoro nekomunikovala, furt říkala za 5 minut a pak se mi snažila vnutit nějakou jinou objednávku a já říkám, že to není moje objednávka. Ona mě pak snažila se přesvědčovat, že jsem říkal jiný jméno, což jsem neříkal, prostě extrém a čekal jsem prostě třeba 20-25 minut. Naštěstí mi dali kompenzaci za čekání, v restauracích se dává na 20 minut kompenzace, takže jsem dostal 70 korun kompenzaci, tak aspoň něco, ale úplně mě to naštvalo, ty takový přístup, když by aspoň řekla pardon, tak jsem se spletla nebo něco, ale ona furt se mě snažila přesvědčit, že já jsem říkal špatný jméno, což vím na 100%, že jsem neříkal, hrůza. No, takže jsem to odvést, takže máme vyjet to třeba 360 korun i s tou kompenzací, je 12:40. Jsem tady v Hodkovičkách a je furt střední poptávka, ale zatím jsem nic nedostal, takže asi zkusím popojet. Zkusím popojet směrem k Vyšehradu a uvidíme, jak to dopadne. Takže tak, ať stihnu ještě trochu poptávku, když jsem teď 20 minut hnil v restauraci. Takže tak. A k počasí je furt vedro, ta helma je hrozná, ono jako jinak se to relativně dá přežít, ale v té helmě, jak se vám potí hlava, nechutný. Takže valím a už začínám mít docela hlad, takže za chvíli si dám asi jídlo. Tak. Tak jsou 2 hodiny a máme vyjeto 6 stovek, už je 31 stupňů, je to totálně úmorný, je mi fakt vedro. Teď si jdu dát obídek, jsem tady kousek v Podolí, hledal jsem lavičku ve stínu, tak jsem konečně našel a umírám hlady, takže si jdu dát v oběd a jezdím dál, jako relativně to cinká a fakt se snažím přijímat, vlastně jsem přijmul úplně všechno, takže uvidíme, jak to půjde. Jsem vlastně teda teď třeba 2,5
půl hodinky, 600, to je docela bída. Uvidíme, snad se to rozjede, ale nejradši bych jel domů, do bazénu a jen tak odpočívat, dát si ledové kafíčko a chillovat. 4. patro bez výtahu, tohle počasí příjemný. Máme 3:30 zhruba, mám vědět asi 1100, což není zase taková hitoška, ale... A vím, že už jsem to v tomhle videu říkal 80krát, ale je mi fakt vedro. Fakt extrémní vedro. Jakože zle mi je, všechno se na mě lepí, jsem spocenej, mě pálí krk. A budu se muset jít doplnit vodu. Je to extrém. Teď jsem někde v Žižkově a až teď jsem doobědval, protože jsem začal obědvat a pak přišly nějaké objednávky, takže až teď jsem doobědval. A chtěl jsem vás pozvat, abyste dali odběr. A chtěl jsem vám říct, že už 9.9. budu začínat znova challenge s tím, jestli vydělám 100 000 korun za měsíc ve Voltu. Takže pokud tady ještě nemáte odběr, dejte mi odběr, ať vám to neuteče. A budu to zase vydávat každý den na Instagramu a na TikToku, takže tam mě běžte taky sledovat. A už teď vím, že se na to jako netěším, ale co bych pro vás neudělal a taky bych to chtěl pokořit, takže to zkusím ještě jednou a uvidíme. A já teda jedu si doplnit vodu a jedu někam víc do centra, protože tady očividně nedostávám objednávky, takže nevím, jak dlouho bych tady musel čekat, abych dostal nějakou objednávku. Přitom Volt jako psal, že když budeš přijímat všechno, budeš mít hodně objednávek. Je pravda, že jako relativně furt to cinká, teď až vlastně je taková prodleva. Takže zkusím někam sjet a uvidíme. Uvidíme, takže se budu hlásit. Tak, máme 18:50, mám vědět to 18:50, co se nějak rýmuje, nebo vlastně spíš je to úplně stejný, ale byl jsem tady v okolí od domu a už mi došla voda, potřeboval jsem na záchod, tak jsem se rychle stavil domů, byl jsem tady třeba 10 minutek, doplnil jsem si vodu a tak, dal jsem si nektarinku a letím zase rozvážet, relativně to jezdí, ale je teda příšerný vedro, pořád, i když bude už 7, tak je hrozný vedro a už se těším, až se nám večer sprchu, ale teď bylo příjemný se tady trochu schladit a jdeme zase na to. Musím říct, jak přijímám úplně všechno, tak občas mě to jako hodí fakt divný objednávky, ale relativně většinou mě to hodí zpátky, nějaký dobrý objednávky. Teď budu muset asi nějaký kus zadarmi kosjet, ale jinak vlastně je to docela v pohodě. Čekal jsem, že to bude horší. Hodně mi to háže objednávky třeba zapade, což mě úplně netěší, ale vlastně vesměs uvidíme na konci, kolik si vyděláme. Takže nebudem zatím soudit a pokračuju. 19:30 a konečně začíná být příjemně. Je 29 stupňů furt teda, ale už zapadá sluníčko, takže už to je příjemnější, takže už to bude jen lepší a lepší. Za chvilku konec, yes. A kolik mám věto, vám řeknu až doma, takže jdeme domů. Tak máme další den a dáme si nějaký zhodnocení toho, jestli to má, nemá cenu, jak to celý dopadlo, kolik jsem si vyjel a tak. Takže celkem jsem včera rozvážel 9,5 hodiny a vydělal jsem si 2433 korun, z toho 205 korun dýška, což vychází na zhruba 256 korun na hodinu, což není úplně jakoby špatný, ale na to, jaký bylo vedro, Nevím, bylo fakt nepříjemně, jako určitě by bylo příjemnější jít někam k bazénu, ale zase jako 256 na hodinu furt není úplně zlý. Čekal jsem, že to bude klidně i horší, protože jsem si zase říkal, že třeba lidi nemají hlad, když je vedro, ale to se jako úplně nepotvrdilo. Jako mohlo to být určitě i lepší, ale zase musí brát v potaz to, že jsou furt prázdniny. O prázdninách to je celkově horší, takže mě to přišlo relativně v klidu a musím říct jako takový poznatky, protože jsem vlastně zkoušel přijímat úplně všechno. Tak jen párkrát se stalo, že mě to odvezlo někam úplně do háje a musel jsem jet zpátky zadarmo, ale jinak je asi pravda to, že když člověk přijímá jako většinu, tak vlastně jako víc dostává ty objednávky, protože mně přijde, že kolikrát se stane, když se člověk snaží je nějak jako víc vybírat, jen podle toho, co chce, tak pak se stává, že hodně často třeba čeká. Když jsem bral fakt všechno, tak jsem vlastně jako furt jezdil. Hodněkrát jsem vzal objednávky, které bych v životě nevzal. Třeba za 50 korun nebo něco takového. A nebo pak zase třeba jakoby za 170 nebo něco takového, že jako moc dlouhý a nebo moc krátký. Ale vždycky jsem dostal pak hned další a musím třeba říct, že zase na něco jsou lepší ty kratší. V tom smyslu, že mě to nikdy vlastně moc nenapadlo, ale tím, že místo třeba, já nevím, objednávky za 150 odvezete 3 po 50, tak ono jako vycházejí nejlíp i kilometrově,
a když to nezabere moc času, tak vlastně to vychází úplně nejlíp. Ale zase je to furt, že musíte zastavovat, chodit. Že občas jsou příjemnější ty delší přejezdy, ale co je takový zajímavý vlastně pohled, že jsem měl teda dýčka 200 korun, 205 a okolní dny, kdy jsem rozvážel třeba podobný čas, tak jsem měl i třeba 50 nebo tak. A myslím si, že to může být právě primárně tím, že jsem odvez mnohem víc objednávek než obvykle, protože přesně jak jsem říkal, když na 100 pade místo jedné objednávky uděláte 3, tak se tím zvyšuje pravděpodobnost i na to, že ten člověk dá dýčko. A když ten člověk dá třeba 10-15 korun aspoň, tak se to nasčítá a jako vlastně vyjedete si i víc díky tomu, že dostanete víc dýšek. Ale asi zase nemusí to být pravidlo, můžu to zkoušet nějak dlouhodobě, pak vám dát nějakou zpětnou vazbu, jen mi to tak přišlo. A jinak jako, co vám budu povídat, skútr je skvělej, ale úplně v takovémhle vedru je už to taky extrém, protože ani nepomáhá jet, že většinou jako když se člověk rozjede, tak je to jako chápete, fouká na vás vítr, takže to schladí, ale tady v tomhle počasí to je, jak když by na vás fučil prostě sporák, je to fakt nepříjemný. Jako pak, jak začne zapadat sluníčko, třeba od té 6. 7. večer, to začne být příjemný a pak to je už jako dobrý. Takže bych chtěl zkusit, i to bude asi v příštím videu, chtěl bych zkusit, jaký to je rozvážet přes noc. Protože jak je vedro, tak jestli jako se to třeba i vyplatí, nevyplatí, když už je příjemně. Takže tak, na to je možná lepší přesně jako teďkon by bylo možná lepší auto, že tam člověk má klimatizaci, ale zase furt kolony, benzín, furt to stejný. Takže je to asi na zvážení každého z vás, jestli vám to přijde, jestli 256 korun na hodinu vám dává smysl za to jít se prostě potit, umírat na sluníčku, anebo jestli byste radši byli za tu cenu u bazénu, nebo respektive jako zadarmo. To už mi napište, když tak do komentářů, napište mi i, co byste chtěli vidět jako další video. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like a odběr, však to znáte. A to je pro dnešek vše, uvidíme, co z toho vznikne. Mě to zajímalo, jestli to jezdí, nejezdí takhle ve vedru, jestli to má vůbec smysl v tom jezdit a těším se na vás u dalšího videa, takže mějte se nejlíp a čus!